Kam jste vyrazila, paní Macková? Za Týnou. Chci si něco vyjasnit. Není tady, odjela. Já se přesvědčím sama. Ne, to nepůjde. Víte, nikdo cizí nahoru do pokoju nesmí. Uhněte mi, nebo... Co vám snad řekne, neslyšela jste? Co ty se do toho motáš? Ale uklidni se laskavě. My si tykáme? No asi jo, když jsi s tím začala. Takže se sklidni, sejdi z těch schodů dolů, nebo ti pomůžu a vypadni odsud. To jako všichni budete krejt, jo? Já vůbec nevím, o čem to mluvíš. Ale tady nemáš co rozkazovat, takže laskavě vypadni odsud a net. Jestli se ukáže, že Týna podváděla Štěpánka s tím Pražákem, tak si ji stejně najdu. No to klidně můžeš. Ale nejdřív vysvětli svýmu Štěpánkovi, že nemá líst do postele naší Sylvě. No? No já jsem o tom doteďka mlčela. Ale klidně to můžu dát k dobru, až přijdou chlapi do hospody, co? Cože? No, tak se zeptej svý kámošky. Třeba ti jednou řekne pravdu, že jo? O čem to mluví? Tento pořad včetně bonusů sledujte na www.iprima.cz.